Čauky! Takže určitě si už někdy slyšel pořekadlo, které je titulkem tady toho dnešního dopisu. Dělej, co tě baví, peníze přijdou sami. Pozor! Zní to opravdu krásně, já sám to velmi často používám, ale, opět ale, je to jen polopravda. Přemýšlej, dělej, co tě baví, peníze přijdou sami. Zní to opravdu hezky, ale je to jen polopravda. Víš, spousta lidí a spousta úspěšných lidí je schopna se s tím tvrzením ztotožnit. Ale je třeba to tvrzení doplnit. Dělej, co tě baví, to je v pořádku. Proto tady jsme, proto se teď spolu bavíme, proto na sobě pracujeme. Ale aby přišly peníze, podmínkou je to dělat co nejlépe. To znamená daleko lépe než lidé, kteří než aby to cokoliv udělali sami, tak raději zaplatí tobě. Chápeš mě? Ještě jednou jinými slovy. Je třeba být ve svém oboru, který tě baví, špičkou, expertem. A potom ano, je to pravda, přijdou i peníze. Prostě přijdou, tak to funguje, ale je třeba dělat to, co tě baví lépe než ostatní. Pokud tedy máš obor, který tě baví, ale necítíš-li se v něm být vynikající, pak v něm nehledej velké peníze. Opět se bavíme na rovinu. Buď nejdříve pracuj na zlepšení ve svém oboru a vyčkej, než dorazí finanční odměna, anebo prostě udělej opět razantní krok a změň obor za jiný, který tě opět baví, ale už v něm vynikáš. Každý z nás umí více věcí. Jsme dobří ve více věcech a nemusíme dělat zrovna tu jednu jedinou, kterou jsme si teďka zvolili, když v ní nejsme jedni z nejlepších. Nebo třeba nejlepší. Opět je třeba, aby si přemýšlel, zase je to v hlavě, a vše si upřímně sám v sobě vyjasnil. Je třeba být k sobě upřímný a říct si nějakou tou sebereflexí, hele, fakt v tom vynikám, fakt jsem v tom dobrý a zasloužím si za to peníze, anebo prostě nedělám to tak dobře. Jsem jenom průměr, anebo ani ne, jenom to prostě dělám rád. I to je v pořádku, tak to dělej, ale nečekej za to velké peníze. Jo? Ale pokud už jsi ve svém oboru špičkou, nebo třeba jenom nadprůměrně lepší než většina, tak mám pro tebe velmi dobrou zprávu. Můžeš si za to říkat o peníze. A dřív nebo později je začneš dostávat. Je jedno, co děláš. Protože za všechno, poslouchej dobře, za všechno, úplně za všechno, co už teď umíš, je někdo někde na světě ochoten zaplatit. Za jakoukoliv věc. Na světě jsou lidi, kteří neumí to, co už teď umíš ty, a dovednosti a schopnosti, které máš, jsou pro ně tak důležité, že jsou ochotní za ně platit. A toto je klíč k tomu, jak vydělávat tím, co tě baví. Musíš najít těchto lidí co nejvíc a budeš bohatý. Nebo bohatá. To je tvoje cílová skupina. Tito lidi tě budou živit. Ti, kteří ví, že umíš něco, co pro ně má hodnotu a už teď to umíš. I když teď umíš třeba bruslit, tak jsou na světě lidi, třeba děti, které to ještě neumí, ale hrozně moc by to chtěli umět. A ty je to můžeš učit. A jejich rodiče ti za to můžou platit. Třeba umíš recitovat nebo psát básničky. A někdo by chtěl umět psát básničky. A ty mu můžeš říct jak. A ten někdo na světě ti bude ochoten za to zaplatit. Dnes máš celý svět otevřený. Díky internetu máš celý svět otevřený. Takže najdi nejvíce lidí, co můžeš, kteří spadají do tvé cílové skupiny a budeš bohatý. Budeš mít peníze za to, co tě baví. A pozor,
tady dojde k veliké změně ve tvém životě. Protože už budeš mít stále lepší a lepší náladu, protože budeš bojkotovat špínu ostatních, tak jak už ses to doufám naučil a vidíš, že to funguje. Budeš si hledat to, co tě baví a jednou to jednoduše najdeš. A v momentě, kdy budeš mít peníze za to, co tě baví, přichází obrovský zlom. Už nebudeš muset chodit do práce. Už budeš chtít chodit do práce. A nevydržíš ani chvíli nebýt v práci. Protože jakmile se tvůj koníček stane tvojím živobytím, tak máš absolutně vyhráno. Ještě jednou to zopakuju. Budeš chtít chodit do práce a nevydržíš ani chvíli nebýt v práci. Protože jakmile se tvůj koníček stane tvým živobytím, máš vyhráno. Pracuj na sobě. Dneska to stačí. Hezký den. Čau, Jakub. Jo a PS, jako vždy. Zlepšuj se ve svém oboru. Měř vysoko, měř nejvíc, jak můžeš. A potom přijdou i love. Pak přijdou i prašule, uvidíš. Jo a PPS, jako vždy. Pokud máš jakýkoliv dotaz ohledně tady tohoto dopisu, tady tohohle typu, nebo mojich webů, mojí práce, mých videí, čehokoliv, pošli mi e-mail a já ty zajímavé dotazy průběžně zodpovím ve svém YouTube kanále, ať jsme pořád v kontaktu. Ať rosteme společně. Dík moc. Čau.